Takže čau to lidi, jmenuji Girmak a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a tentokrát jsme na postavě, která je na S27 německé, kde máme postavičku od fanouška, kde si proklikáme veškerý podzemka, které tady jsou, dáme si tady nějaký věže určitě a budu se na co těšit, protože jsme tady jako inťák, čili Max, se tomu říká, no, co si vzpomenu. Ale těch podzemek tady je strašně málo, jenom první tři jsou ukončený, pak zbytek tady našetřil, nechal mi to, abych si to tady proklikal, našetřil tady strašně moc hub, takže za což mu fakt děkuju. Takže jmenuji se Marek, tak do něj. A my si tady zkusíme teda rovnou ty podzemka, já si tady chci jenom podívat, jak to tady je. Ty vole, má dobře, to je hodně velký staty. Má nahození i všechno možné, co se dá. Máme hledat shooter třeba to za těch 56 minut ještě budeme točit. To ne, jinak by tady někdo umřel hlady. Přitom už mi snědla koblihu. Nedám. Vrať mi moji koblihu. Mimochodem, proč vybíráš ty koblihy ze záchodu? A je se furt. Tak, jdem na to. Pojďme rovnou na to, dáme si to tak, že budeme nechávat bose. Takže doufám, já se podívám, jestli on tady má, ještě tady má splachování. Tak to rovnou spláchnem, ty vole, rovnou. Dobrý brnko, je to pohoda. Vůbec nám to nevadí. Protože my, až nám padne nějaký to, tak si to tam proklepeme. Proklepeme si řízky. Tak jo, jdeme na to. Stínokolí, 68 level. Najednu ránu, oh yeah. Pirát Pepa Slavíků. Ou, neumřel na jednu. Růzový hrůzokrálík. Ne, je zlovolný jenom. To už má 106-3 staty. Skoro. Tak, to rovnou propláchnem. Ale je to na sílu. Dobrý. Zatím nechám, tak tam budeme rozebírat ty silnější, ty co budou dávat víc. Tak jenom abyste viděli, zatím jeden epic, jo? Tak, bose jsem řekl, že budeme nechávat. Ježiši Maria Brnko, tohle budu vyhazovat. A jde taky vyhodím, stejně jich padne dost těch epiků si myslím. Dva epiky, třetí epik, 81. Na hovno. Na hovno. Tak to zase vyhodíme. Další epic naštěstí, tyhle. Takže už mi padly dva. Pátý epic, pokud se nepletu. Ježíš, bažený drak. Boty, pesoketů, ty už by se možná i hodili, skoro jo. Nevadí, a ty už budou dobře rozebrat, ne? 315, no tak jo. Jednou je rozeberem. Tak, bažená Gorgona, ta by měla padnout boty se sokete. No nic, jedu dál, zatím to nebudu řešit ty epiky. Asi začnu. Asi budu muset začít. Asi budu určitě muset začít. Kurva. 114, to ne. Náhrdelník je 129, to je 130 statů. No. Každý boty můžu rozebrat. Zase to bude přemýšlení, co líp udělat. Hej, když nepotřebuji, mi padaly epiky, tak mi prostě budou padat epiky. Za všechno můžeš ty stejně. Jo, ty. Jsme snědl jako oblihu. Epická zbraň. Bomba, sněsí. Všechno sněs. A nebreč. To je herečka. Ty už se blížím k tomu, že by mohl být i lepší, jako lepší zbraň. Dobrý, dobrý, teď epiky nepadají, je to dobrý zatím. Ale jako už mi padlo kurva hodně. Ale tady už by se třeba epik, když by padnul, tak už by byl možná i lepší. No určitě by byl lepší.
Tak co, teď už klidně ty epiky můžete dávat. O, oh, boty, děkuju, děkuju. Dáme si tam takhle, si to tam dáme. Uli, uli, uli. Se omlouvám, vyletěla mi nudle. Ne, nepouštěj hada. Já se vysmrkám vedle, jo, omlouvám se. Já jsem si řekl, že to nebudu pauzovat. Jo, že to bude takový jako, skoro jako livestream, že prostě budete vidět všechno, co tady dělám. Víš co, to je lepší. Ty vole! Ta nudle tam zůstala, když jsem nesmrkal půlku hlavy. Nevadí, dobrý. Jedeme dál. 112 ohnivý štír. Dobrý, no. Epický pásek, naštěstí. Why not? Normální pásek. 121, to je málo, to je málo. Ale už dávají aspoň dobrý to, dobrý věcičky už to dává. Dobrý, to ještě jde. Zatím, tady je to nuda, ale jsem zdravý, jestli mě porazí, kdo mě první porazí, jestli to bude můj, to by mohl být můj klon. Moje zrcadlení. Se ani nedělá, že mě to porazí. A už máme level 140. Ani nevím, jestli jsme dali, kolik tam bylo. Ani nevím, si nepamatuju. 148. Epický brnko bez soketu. To rozeberem. A už jsme pak v hajzlu. Tak. 132. Tenhle bezbožný mnich dá goldy. No. Tak, pekelný mimo jsem včera dá normální item. To říkám, vidíte to, jak jsem dobrý. Co tam mám? Brnka. Ty vole, už padají lepší zbraně, ale. Mimozemec dá goldy. Skoro jsem to trefil. Ale pozor, teď to přijde. Dračí lesví dá totiž epic. Ale bude bez soketu. Nedal goldy. Na svěťák mě neporadil, ty vole, to už jste... Prostě vždycky na konci už vám ty gold, ty epiky prostě padat nebudou nikdy. Posraný na šití, vole. Jebu na nějaký posraný šití. Já chci epik. Děkuju. Dobrý, helma, 150 na vše. Dáme tam zas výdrž. Tak, co máme dál? Strašidlo! Už jsme u strašidla! Už dáváme levely, pásek, ty vole, zdon kapišta. Ale tohle nemám rád demoralizujícího demona, takže ten umře a pik. Skoro, helma. Už to lítá, 146 level. Naštěstí, epik naštěstí. Rukavice, ale skoro smrtka už nezabila. To už bude drsný. Tak jo, co tady máš? Co mi dáš? Zbraň! Vážně, epická zbraň. Já ji potřebuji pozdějc, ani tady ne. Je to do piči, 621, epická zbraň, další. To už by bylo použitelný, kdyby to mělo soket, no. Nemá, nevadí. Co dál? Epická zbraň? Ne, teď už začnou padat ty toaleťáky se soketem. Boty. Ach jo. Tak já můžu vyhodit tohle. Můžu tohle? Zatím si tohle nechám. Tak. Dáme si zrcadlení. Můžete stejný level jak vy. Dobře mi narval hnedka kryta. Teď mi na druhýho. Nedá, nestihne. Haha! A ten prstínek je fakt dobrý. Ten už je dobrý. Ten už by se i tam vyplatilo něco udělat z něj. No, nechám to zatím tak. Ty boty. Rukavice a meč pomsty máme. Přemýšlím, co s tím teď. Co s tím udělat. Teď budu potřebovat ještě gem, nebo nebudu potřebovat gem. No tak či tak, když budu potřebovat gem, tak ten, tady ten ne, ale. Dobrý. Tak co, dáme zabijáka my, nebo on nás dá? Umři ty hajzle, ty vole, nemá šanci. Pojď, zbraň!
jestli se kouká někdo z Play Games. Tohle je můj zkaz pro vaše Vánoce. Nic, tajemný jezdec, vole. 153, tak jako bomba. Jebu na to, nebudem potřebovat výdrž, určitě nebudem potřebovat výdrž. 48, za chvilku už by to možná chtělo i vyměnit zbraň. Třeba z temného jezdce by mohla padnout nějaká na výměnu. Ani jeden kryt jsem nedal. Ty vole, nedal mě, je to dobrý. Brnko naštěstí, ole, to je dobrý. To se hodí prostě, naštěstí, že tam jsou ty brnka. Tak, a teď už to bude drsnější, jako. Na 1006, to by mohly padnout občas nějaký kryty. Dobrý, dobrý, pojď! Goldy, tak pojď, váleční černý lapky. Pak tam budete s tím pijem, drakijem. 3 kryty ze 3 ran mi dal. 4 kryty ze 4 ran, opravdu, z 1006. Budeš pokračovat i demente v tom? Čurák. Takže už mě zabil, váleční černý lapky. Jo, a nezapomeňte dát nějaký mega kryt. Nic. Umřel se, ty sráči. Než padly všechny věci naštěstí, ale to je všechny. Jo? Dobře. A z jednoho. Všechno z jednoho padne. Z nočního trola. Teď to dostanu jako set, jo. I s nálepkou. Plagem z vás zdraví, vole, na ní bude napsáno. Milujeme vaše houby. Pojď! Děláš si prdel, že mu zběre 16 000 HP, vole? 241? Cípni. A dej věc, která se dá prodat za 16 000, to je takový super, ty vole. Panther, už je to tady, už je to tady. Tak jo, jdeme na zbraň, lidi, jdeme na zbraň. Nějakou lepší, protože už by mohla padat tak, já nevím, 720, 730, helmo 292. 720 tam je. Už je padne pásek, prostě, to už jako, to už člověk jako nechápe vůbec. Ne, že koupím, udělám tam, to je blbost, ne, podle mýho. Já jenom tak 170 level dám. Seru na to kupovat pásek. Máme dobrý. Co jim tu zbraň? Naštěstí, jo, naštěstí, na intu. Dobrá, naštěstí, ale to už nechci vůbec. Bomba, na obratnost. Tady na výdrž, co mi nehodí, obratka. Obratka, inteligence, výdrž. Obratka, děkujem za ty obratnosti, to je úplně super, to miluju. Další obratnost, inteligence, děkujem. Tak, dáme si tam. Rozhodně si tam dáme inteligenční game. Tak a já vlastně, teď přemýšlím, proč to vyhazuju. Jo, vždycky tady ty bugy, vole. Bugy. V pohodě. Jste v klidu úplně? Dobře. Já vás nenutím. Ale zatím to udělám takhle. Dvoje boty, vole. Tak, a teď už vlastně jakoby nemám žádný epiky, takže už by to mohlo začít padat, ne? No vidíš, díky. Díky za rukavice. Na hovnu. Nevadí. Jedem dál. Jdu do žrout. Dvoje žádný. Tak umře, ty vole. Je problém. Toho slova když. Dobře, na kdyby a když se nehraje. A teď kryt, prosím. Ne, já nebudu prosit. Upičák tam zasmačká, vole, tady se tohle si tlačí. Ole, dal jsem ho. 154. Ježíš, už je tady. Prosím, na jednu. Poníž ho. Poníž toho sráče zelenýho. Na jednu. Oh yeah, jsi ponížený, tak aby spát. Helma bez soketu. 164. Dobrý, to dáme Markovi, Marek má málo. 9 z 10, jo. Ty vole, budu tak na tak málo, prostě ho nedám. Ale pozor, z něj by mohl být epic. Takže epic naštěstí se soketem, aby mě nasrali. Za 3, 2, 1, teď. Skoro.
Mně říkají, že budu muset najít ještě nějaký jako věci, že... Já asi dělám soky do toho ringu, že tam by se fakt hodil. Inteligence ne. Ach jo. Pásek, 316 výdrž. 315 helmová výdrž. To ne, to nechcem, to nechceme. Ale 325 inteligence, o dost víc než tam mám. Já tam hodím tenhle gem. Zatím si tady to nechám takhle. Já bych to mohl dát na Marka zatím. Ten Marek už je nabušenej, ty vole, ten už má víc inti jak já, ne? 6, nemá, je to dobrý. No, co tady máme? 200 šedé, 275, 200 šedé. No, zkusíme to, jestli to padne. Protože věřím tomu... Rukavice na vše bez soketu. To není dobré. Brnko se dá prodat aspoň. Tak, a vlastně my nemáme teď tohle a tohle. Dobrý. Už jo, slepý vrhač nožů. Dobrý kryt. Ještě jednu přežiju. Kryt! Tak jo, rozdělíme staty, protože tady budou úplně minimální. Milionů rozdělovat. To se nám dá. Dobrý, to stačí. Pak dáme štěstí. Přímo 260 hub, tyjo. Aspoň tratě půjde 120 hub. Za 17 minut. Na zdravej, což ti padne. To dám na 20% ten kryt aspoň. Takový němej film si natočíme. Jenom budete poslouchat svakání. Dobrý, jdeme na to. Padne slepáč ještě nepad. Slepák. 72 tisíc. Opravdu, pořád nic. Mi dává asi kryty, tak já se na to podívám. 438 tisíc. 508. Ty vole, to byl kryt. Prosím, nedej mi kryt. Dobrý, je dole. Rukavice! Miluju rukavice. A tyhle už ale, ty vole, já si myslím, že už se vyplatí i do nich dát soket. Gnome Lilliput, vole, zase ta blbost. Zase ten silák, hnusný, posraný. Já to udělám takhle. A to tam fakt udělám. Tak, zbrojka. Dáme tam, takhle dáme to za houby. Dáme tam gem. Tohle se bude hodit, takže to vybereme. Tak. Mohlo ne, to už by mohlo jako být dobrý. Lepší, ne dobrý, ale lepší. Dobrý kryt. Ještě aspoň jeden kryt. A teď mega kryt, pojď! Věřil jsem ti, a vyšlo by to, ty vole, vyšlo by to. 220 tisíc, tak to už se mi nelíbilo. Jo, je dole. Náhrdelník úplně na hovno, ale ten by mohl jít aspoň na koní kundu. Tak, co má Marek? Marku, co máš? What do you mean? Vůstatá čubikuba. Ty vole. Ty vůbec nic nedělám. No, 200 tisíc.
ještě furt má víc základního statu než ona. Než on, ono, já nevím co to je, jako ono. Aha, já bych si mohl pokořenit rukavice, abych začínal, to by bylo taky dobrý, to vůbec nebyl špatný nápad. Jo, okořením. Tak co, bublá to bublá, tak já to kořením, ne? Jo, boty, 331. Ty jsou lepší ale než ty, co mám na sobě, ale zatím si to nechám takhle, protože já budu potřebovat HP. Na něj zrovna ne, ale... No, to už nepřežiješ. Škoda, ale dobře jsem mu nadal kryta. Au. Au. Jo, je dole. Ale myslím si, že dál už nedojde. Maximálně k Madame Mystic. No, to asi ne. Siamský dvojčata budou už hardcore. Asi končíme. No já se podívám, co teď padá za zbraň, protože už máme v dalších x levelů víc. 778, tak jo. Ty vole, tak ještě potkat nějakou zbraň naštěstí na intu. Proč fakt říkám to štěstí, ty vole? Prostě na intu, tak to bude dobrý. Potkal jsem jí, ale nemá se opět. 801 dokonce. 778. 810. To ale to už je mega rozdíl, to musím počkat na lepší. To už je lepší, 796, to tam vemu. Dáme do ní tohle. Tak. A pojď. Teď bych musel dát megální kryt. To ne. Počkej, já ještě zkusím na celé staty. Tak já se hnedka vrátím. Tak jsem zpátky, rozjel jsem staty, omlouvám se za to a hnedka to zkusíme, prostě ty siamský dvojčata musí padnout, vole. Jsem rozjel staty, že jsem to dal dost do obratnosti, docela naštěstí, ještě jsem to dal něco. Snad ten redukční stat pomůže. Nebo ne. Ještě to dám do výdrže, ten zbytek. Tak, a jdeme do něj. Nic horšího už nás nemůže potkat. Než pak vlastně jakoby silák. Madame Mystic a silák. Ty vole milion. 620 tisíc. Já jsem si zase nevyplusoval jsem si vůbec zbraň. No jasně, já teď na to nemám prachy. Kurva tráv, to piče. Něco prodám rukavice, ty nikdo nechce. I když ne. Prodám tohle. Tak, dobrý. To sice vám zvedne jenom o 5% větší damage, když dáte crit, ale proč ne? To je debil. Ty vole, tam bude už dát. Jako ten musí padnout, když mám damage jako hovado. Jenom prostě, aby to dvakrát critlo, jemu ani jednou. Tu poslední ještě přežiju, ale nedám crit. Tu bych normálně přežil, kdyby mi nedal crit. Dobrý crit. Už mi ho vrátil. Hej, kdybyste slyšeli, jak náš pes teď chrápe, tak neuvěříte. Jako jestli se slyšeli, kdyby někdo drhnul hlavu v beton, tak to bylo ono. Ty vole, proč se nedá kryt? Musí padnout. Jo, a přívěšek, super. Padla nějaká normální věc, nevěřím. Tak a já teď budu potřebovat na ty siláky, abych se... 184 tisíc, vážně. Tak to už asi nikdy nezopakuju.
jsem všechno narval do toho, do obratnosti, tak teď zkusím něco do síly. Tam by měl být silák, myslím pak silák a moda mystik, ne? A pak silák. Ne, ještě by tam měl být hadí muž, takže pobrnkuje hadí muž, myslím. Já nevím, už to nepamatuju. Tomu už se ale nedostanu. A já jsem typoval 170 level, že dostanu, už mám 171, takže je to dobrý. Já jsem si fakt myslel, že se zaseknu na siamském dvojčetí. Nebo na jejich, na nich, dvojčatech. Na siamských dvojčatech. Siamských. Nevím. Uáááá. Tak jo, podíváme se na to, jestli mám vůbec šanci ho dát. Pěkný kryt. Hnedka nám ho vrátil. 910 tisíc. To už je dost. Bohužel je to ještě furt dost. No jasně, dej mi kryt. No, dej mi kryt. Dobrý kryt. Pojď ještě dva aspoň. Ty ne! Já! Ty ne! Ty vole, proč? No, sorry, že jsem chtěl. No. Prosím, přeží. Ne, 300 tisíc, vole. Nemůžu dát kryt? Nebo vyšší ránu? To nedám, stejně mě dostal, ale... 291 tisíc, já už nevím, jak líp to zahrát. Stejně už nemám goldy, už nemám nic, co bych jako tam mohl podpořit. A ti dám podzemku aspoň, teda podzemka. Dva kryty, je to úplně hovno. Mě vrátil. Mám moc HP prostě. Přitom já tu damage na ní mám. To nebyl moc dobrý kryt, 760 tisíc, to fakt není dobrá rána. A pojď, nějaký mega kryt, pojď! No, ono by to vyšlo, kdyby ho hodil. Já už nevím kolik, jako jak to udělat líp. 33 tisíc. Ach jo. Jsou vlasáči a tak, tady rokový Fear Fest, no, jak to jinak popsat. Prostě máničky, takhle bych to asi popsal. Takže jdem. Ne, no. Já mám dost dlouhý vlasy na to, abych tam mohl jít, víš co? Jo, no, tu černou, v leděnu. Lidi, to nevypadá nějak moc dobře, co asi? Věříte tomu? Já už ne teda. A není důležitý věřit, ale prostě to zdolat. Přesně. Prdele, ale dostal jsem se dál než u toho minulýho, tak je to dobrý. O jeden.
Byla hodně malá rána. Co udělat líp? Státy si myslím, že na něj už mám. Tak malou ránu prostě. Normální poslední ránu bych mohl dát klidně mega a půl. Klasickou ranu. A on dá prostě 900 tisíc. Ach jo. Co na to říct? Je malá šance. Už jsem dal malou ránu. Už další malá rána. Nedám tak, i kdybych přežil, tak nedám takovou ránu. Jinému chvíli Family and Friend tak je braný jenom na anglický slova. Jako to, prostě, jako je, víš to, jo. Zatím, přesně, tak tu vlastně to by museli nastavit pro každý jazyk zvlášť, prostě. A tak nejvíc placený jsou ty, že jo, nejvíc placený jsou prostě lidi, co mluví anglicky, že jo. A tím je nejvíc rozumět, že když nějaký Azerbajdžan řekne spoustý slovo, tak kolik mu lidí rozumí, že jo, z Azerbajdžanu moc. Prosím, přežij, dej nějakou velkou ránu krytovou. Jo! Táhni! Neřeknu to slovo. Prostě tam, kam chceš, vole, s tou zelenou hlavou, ty hajzle. Tak, a teď je tady hadí muž, já jsem to věděl, že tam ještě obratně. To bych mohl dát, ten mi přijde, že možná bude i lehčí. Když teda mi nebude dávat kryty. Dobře, promiň. Jsem tě podcenil. Jo, už mi dává kryty, už je to dobrý. Už si dlouho nedal kryt? Už dvě rány si nedal kryt? V pohodě. No, už je tam. A dva. Pokud já nedám kryt, tak nemám šanci, že jo? To byl kryt. To byla tak malá rána, ta pátá. Ty vole, fakt stačilo dát jenom prostě o 100 tisíc víc tu ránu, ty vole, 158 tisíc. A tohle prostě já nechápu, čtvrtou ranu dám méně než tou první, ty vole. A nemám takový rozstyl, aby se tohle dělo. Potřeba ideálně prostě tři kryty, no. Jeden. Teď mi dal kryta, vole. Dva pěkný kryty, kdybych nezačínal na začátku s 300 tisícovou damage, tak to bylo dobrý. Ty vole, co bych zkusil? No. Udělal jsem maximum pro to, abych hrál, tak uvidíme. Poslední 41 pokusů.
Tři kryty, vole, mně se zrovna sejdou tři kryty a umírá prostě dva, no. Tak to je škoda. Ještě nepřestal. No jo. Loupy loup. No jo. Neboj se toho, hati mužu. Dávej to tam, jak ti to přijde. Skončili jsme, jasná zpráva. Není komu z okna mávat. Kam se kouknu, kousek tebe mám, hadí muži. Pěnu svůj jablečnou, štěla na hlavu. Rozdrápaný oči. Kryt. Kryt šubidubidab. Já ho dám. Musím ho... Dobře, promiň. Promiň. Teď to půjde, teď to půjde. Teď tomu věřím. Teď tomu věřím. Zase to tam opičák zmáčknul, ty vole. No jo. Neboj se toho, hadí muži, neboj. To bude dobrý, to přijde. Je to tam, děkuju, děkuju. Ty jsi tak úžasný. Ty jsi tak bombastický. Kryt. Vedle. A nepotřebuješ kryty, teď vole. Teď, aby se neřeklo. Tajně jsem doufal, že bych si mohl jednou bouchnout do Madame Mystic, ale nevypadá to. Budeme se toho bát. Posledních 13 pokusů. Jako jo, teď mi nedal ani jeden kryt, ale já jemu taky ne. A uberu mu dost, jako na 2 mega, takže 4,2 bez krytu. Když dám prostě 2 kryty, tak ho zabiju, ale... A teď kryt. Jo! Nevěřím, no to normálně vyšlo. V opičák šel chcát, no moje. Nebo vysrat banány, nebo já nevím. 175, takže 11 pokusů doma na Mystic. Olé, olé! Tak se nálej. Jo, jak to tam lupe, ty dva kryty už. Já si myslím, že s těma statama bych měl dát. Jejda. Počkej, tak já zlepším ještě intu. Teď na ferovku jsme nehodili ty boty, který jsem prodal. Hehe. Zkusit jeden pokus, kdy mi nedá kryt. Což je nereálný. Takže, buď tam narvat hodně inty, anebo ještě výdrž. A to je vůbec, takže to nechám takhle. Já si dokonce můžu dovolit ten luxus, že můžu dostat jeden kryt. Třeba tenhle to bych teď měl přežít, ještě dvě rány. Ale musím hrát na 4, což se mi nepovede asi. Podpíš začínám s 263 tisícema. Přežij! Pojď!
A bere jenom goldy, nic jinýho, vole, jebat. Jebat toho skrvního opičáka. No a teď je tady silák, hoře se strašný klam Beppo. To nevypadá ani trošku zajímavě. Tak jo, poslední pokus. Zase za to krytem. Ještě jde mi dál, aby se neřekl, na závěr. No, nevadí, ale tak za pár let to bude dobrý. Tak jo, tak to bylo trošku další video, ale každopádně doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak to rozhodně ohodnojte lajkem a budu se s váma těšit u dalšího. Tak se zatím mějte, čus.